Volejbalový oddíl TJ Slavia Hradec Králové je největším volejbalovým klubem v kraji s dlouholetou historií. Vznikl v roce 1966 sloučením oddílů Slovan Hradec Králové a Žižka Hradec Králové. Klub dlouhodobě vyniká dobrou prací s mládeží. Volejbal za TJ Slavia hrají stovky hráčů. Samotná tělovýchová jednota vznikla v roce 66. Volejbal tady přešel na Slavii posléze. Zhruba v těch 70. letech, kdy to začínalo zhruba na pár desítek členů a postupem času za ty roky, si myslím, takový nejvýznamnější datum je rok 2000, kdy tady vzniklo sportovní centrum mládeže a sportovní středisko, navázané na celostátní soutěže, s tím, že dneska je nás tady zhruba u chlapců od minižáků až po muže A kolem stovky a dívek je zhruba 150 ve stejných kategoriích. Odchovankyně a odchovanci oddílu hráli a hrají v družstvech nejvyšších soutěží a byli i členy reprezentačních družstev České republiky. Úspěchy sbírají napříč všemi volejbalovými kategoriemi. Když začnu od těch nejmenších, takže na republice starších žáků jsme obsadili krásný druhý místo, s kterým jsme absolutně nepočítali, takže to byl úspěch, který tady nebyl hodně let. Kadeti vlastně v extralize skončili šestý, taky po několika letech velký úspěch a největší nám udělali junioři, kteří postoupili do extraligy, do nejvyšší soutěže samozřejmě. Do extraligy se junioři vrátili po několika letech. Tak samozřejmě je to něco novýho, můžeme si to vyzkoušet s hráčema a je to velký úspěch, když jsme se tam po tak dlouhé době vrátili a samozřejmě to bude dobrý. Vedení klubu ale nezahálí a do dalších let má svoje vize. My jsme celkem úspěšní v mládeži a takovou naší bolístkou a naším cílem je právě se zlepšit v dospělých kategoriích, hlavně v mužích, kde bychom chtěli do budoucna v nejbližších dvou letech hrát první ligu a následně se i pokusit o extraligu mužů. Volejbal je nekonfliktní sport, který si mohou užívat lidé všech věkových kategorií a úrovně dokonalostí. Může se hrát po celý rok jak uvnitř, tak venku. To, že se dá hrát volejbal po celý život, dokazuje fakt, že i na Hradecké Slávii můžete vidět ve volejbalových akcích dokonce hráče v seniorské kategorii.